kupovat. Ne, to jsem byla včera. Jo, a kolik jste utratila? Docela dost. Já jsem Martin, těší mě. Tiffany, těší mě. Tiffany, jo. Ale vlastně, ukážte, vy máte fakt modrý oči, vypadáte jako nějaká Tiffany. A kolik jste utratila? No, docela dost. Co jste všechno koupila? Nějaký šaty, sukně. Jo, ráda nakupujete? Jo. Mohu se zeptat, co děláte za práci? Tak dělám herečku. Herečku? Jo. Jakože jste máte vystudovaný herectví? Aha, to je zajímavý. A tam si vyděláte hodně? Jako jak kdy, já to nedělám úplně vyloženě to. Jo, takže ještě jenom se snažíte ještě uchytit. Ano, přesně tak. A kolik je vám let, když se mohu zeptat? Abych se neptá. Já vím, ale tak jenom mě to zajímá. Už jste dospělá, Jo, předpokládám. to Jo, OK, tak to necháme u tohohle. Aha.